Takže pokračujeme v dalším podcastu. Tento podcast bude, jak jsem avizoval, o tomelech. Tak tomely jsou původně subtropické, tropické až rostliny mírného pásma. Nás samozřejmě budou zajímat ty druhy, které se dají pěstovat v našich podmínkách, ne ty tropické, vlastně ebenovník rovná se kaki tomel, že ano, nebo hormikaki. A zaměříme se hlavně na druhy, které se dají pěstovat v našich podmínkách. Máme základné dva druhy. A pak samozřejmě jejich hybridy a další dva druhy, které se používají i jako podnože. Takže máme druh tomel japonský, který je původný v Číně. Už před několika staletími se dostal do Koreje, jižní i severní. A pak dále i různými misionáři, buddhistickými mníchy do Japonska. Máme v Japonsku původní staré stromy, například odrůdy Saijo, která se stále pěstuje, je to druh s menšími plodmi, tvar vajíčka. A ten vlastně původní strom je v nějakém kláštere a starý přes 600 let. Další například známou odrůdou je odrůda Hiratane nashi, která má plody ve tvaru jablíčka a původní mateční strom znova v nějakém kláštere a má přes 300 let. Takže ano, tomely jsou i dlouhověké dřeviny. Samozřejmě v našich podmínkách nemáme ideální podmínky. Ideální podmínky máme možná ve vinařských oblastech, kde samozřejmě můžeme pěstovat všechny skupiny odrůd, to znamená pravé tomely japonské. Můžeme tam pěstovat i hybridy Ukrajiny, nebo ano, máme teď nové hybridy i z Ameriky, jako například velmi perspektivní odrůda Cassandra. A další skupinou jsou tomely americké, původné viržinky. Původné viržinky vlastně před ještě možná 200-300 lety konzumovali jen původní obyvatelé Ameriky, to znamená Indiáni. Začali je pak postupně objevovat osadníci, kteří tam prostě došli z Anglie a podobně, kteří zjistili, že samozřejmě v syrovém stavu, nedozrálém jsou ty plody nejedlé, ale pak, když dozrají, i byly vlastně také vlastně staré první zmínky, že vlastně můžou mít chuť meruněk. Potom nějaké to rozdělení podle kvality dužiny. Nejtvrdší dužinu mají převážně původné japonské tomely, nebo hormikaki, nebo ebenovníky. Hybridy, tím, že jsou vlastně, na počátku byl vlastně první hybrid Rosejanka, která je 50/50%, 50% hvěždinky, 50% Diospyros kaki. Tak ta, ale i když je to hybrid, tak má dužinu převážně takového toho měkšího typu, podobnou viržinkám. Většina amerických odrůd má tu dužinu měkkého typu. To znamená, nejsou většinou úplně vhodné na nějaké dlouhodobé skladování. Na to jsou nejvhodnější samozřejmě tomely japonské, pak vybrané hybridní odrůdy a většinou tomely viržinské, nebo které jsou nejbližší viržinkám, tak jsou vhodnější víc na postupný sběr ze stromu a postupnou konzumaci, či už za syrovém stavu, nebo se může z ní zpracovávat marmeláda, ale v tom případě musíme použít plody, které jsou na 100% dozrálé, už také jakoby roztékajícím stavu, kde je vysoká cukrnatost a jsou plně odborné třísloviny. Protože největší problém vlastně u těch tomelů jsou ty třísloviny. Drvivá většina odrůd, cirka 99%, dá se říct, jsou odrůdy s tříslovinou. Hybridů je, dá se říct, na jedné ruce, možná pár odrůd, které tříslovinu neobsahují. U těch japonských odrůd máme nějaké dvě skupiny odrůd hlavní. Jsou to skupina odrůd od Jiro, od odrůdy Jiro, která má plody v tvaru jakoby takého jablíčka, také placatější většinou. A z toho čistého Jira jsou různé selekce, jako Miekawa Jiro a další, které, dejme tomu, jsou potom odlišné hlavně ani ne tak době dozrávání plodů, ale hlavně vzrůstem. Klasické Jiro dorůstá do velikosti 5 metrů, nemá problém. Samozřejmě s řezem a tvarováním je možné ty tomely udržet v rozumných mezích.
to znamená mezi ich tak tých 4 metry. Ten řez je dobré samozrejme vykonávať u mladých rastlín. Klasicky sa delá zhruba první 2-3 roky až 4 roky výchovný řez. V závislosti, ako veľkú rastlinu koupíte. Když koupíte malý špičák, tak logicky ten špičák, pokud nemá ani metr, tak ten minimálně rok necháte na pokoji. Necháte ho, ať si udělá první boční větvičky a z těch větviček se dál pak tvaruje korunka. Dělá se klasický řez na korunku, to znamená, vyberu si výšku kmínku, jakou potřebuji většinou. Takhle v zahradách se zakladá korunka ve výšky 90 cm až 120 cm. Samozřejmě může se i výš, ale většinou tohle se dělá i kvůli tomu, aby byl ten sběr relativně snadný, aby ty plody nebyly vysoko nasazené. Takže ta výška je taká celkem v pohodě. V tom řeze se vlastně pokračuje většinou ten druhý rokem po výsadbe až třetí rokem po výsadbe, s tím, že dělá se to klasicky jako běžných ovocných dřevin. Zakladám si většinou korunku se středním výhonem, to znamená, když dělám řez na korunku, tak si odpočítám tu výšku, dajme to 10 cm, nad ní odpočítám 5 až 7 pupenů a z těch 5 až 7 pupenů si založím korunku. Jeden pupen je ideální, aby směřoval nahoru, to je terminál, a z těch 3 výhonů, z těch pupenů se vytvoří korunka. Samozřejmě máme tam nějakou rezervu, takže je dobré vždy mít ty větvičky nasměrované do všech částí na každou stranu. S tím řezem se pak pokračuje následující rok, vlastně se zakracují ty kostrední výhony, aby se udělala prostě bohatý základ korunky. S tím, že ten základ korunky se dělá, když si představíte do kužele širšího, že vlastně mám terminál, mám první patro, druhé patro, třetí patro. Samozřejmě ten stromek si časem tu korunku udělá i podle sebe. U toho tomelu převládají korunky kulovité, až mírně kulovitě s převysajícími větvičkami. Takže vlastně základ tam je takovýhle, nedělají se korunky bez středního výhonu. To znamená, kotlovitá korunka se nedělá. Dělá se vlastně přirozeně tvarovaná korunka se středním terminálním výhonem. U starších stromů se dělá hlavně letní řez, co je vhodné z toho důvodu, že vlastně tomely, drvivá většina květů je na jednotlivých výhonech. A my potřebujeme vlastně, aby se vytvářely každý rok nové výhony, na kterých se vytvoří pak květné pupeny. Čiže vlastně řez něco podobného trošku jako u višní by jsem přirovnal. Pokud ten řez neděláte v létě, většinou tak ten červený srpen, tak se stane to, že vlastně ty větvičky postupně vyholují a máte až na koncích větví plodný obrost. A co je prostě samozřejmě problémem u těchto melů, protože ty plody jsou relativně velké, těžké, tak může dojít pak vylomení výhonu. Čiže určitě není dobré tento mel nechat úplně jako bez nějakého řezu. Není to nějaké extra náročné. Vlastně u toho udržovacího řezu se dělá to, že vlastně prostřihávám to vypozené dřevo, to starší dřevo, odstraňuji výhony, které směrují do korunky, které směrují nevhodným směrem, nebo dajme tomu mi dělají konkurenci terminálnímu výhonu. A není to o tom, že to vlastně stříhám každý rok na hlavu, jako například jiné ovocné dřeviny nebo i moruše a podobně. Čiže vlastně ten řez je tak jako jemný, ale prostě se udržují ty rostliny jakoby v tom příznivém stavu, to znamená, aby oni byli i v té plodící fáze, ale zároveň vytvářeli dostatek listů, které samozřejmě musí vyživit ty celkem velké plody. Ta velikost plodu je rozdílná samozřejmě podle skupin typu tomelu. Nejmenší plody mají čisté viržinky. Ty se zhruba selektují tak cirka 100 let, zhruba od začátku 20. století se zaměřili na ně zahraničí americký. První samozřejmě selekce byly z přírody, to znamená prostě oni objevili nějaký zajímavý tomel, který má relativně velké plody, začali ho robovat, ale bočkovat a podobně. Už dajme tomu od těch zhruba 50. let začali se i cíleně šlechtit a křížit odrůdy, aby se jejich vlastnosti posílily, aby měli dajme tomu trvanlivost plodu, anebo měli větší plody, anebo dozrávali o něco dříve. Protože hodně lidí i takhle, kteří si kupují i jiné exotické rostliny, si plete pojem ranosť. Ranosť znamená dřívější dozrávání plodu. A to je celkem dost rozhodující údaj, hlavně pokud mám výš položenou zahradu.
Pokud použijú odrůdu, ktorá má dlhšiu vegetační dobu, ako napríklad japonské tomely nebo niektoré hybridy, napríklad třetí generace, to chci upozorniť na skupinu odrůd Gora. Gora Goverla, Gora Roman Koš, Gora Rogers, ktoré sú sice vynikající, mají veľmi chutné plody a veľké plody, ale jejich nevýhodou je hodně pozdní dozrávanie plodu. Takže pokud túto odrůdu pozdní, i když odolnou voči mrazu vysadíte do vyšších poloh, dajme to nad 300 metrů, tak vám nemusí každý rok dozrať plody do kvality. To znamená, plod se vám udělá, samozřejmě bude nějakou velikost mít, ale nebude vůbec sladký a nebude mít tendenci vůbec ani odbourovat tu trpkost. Takže pozor na tyhle odrůdy. Pokud bychom samozřejmě použili někde nižších polohách, ideálně v vinařské oblasti do 200 metrů, tak bez nějakých větších problémů. Čiže tam do těch oblastí jsou super, ale dajme tomu stojí za to, za úvahu i vysadit nějaký menší sádek a podobně. Pokud chceme tomel jako nějaký doplněk do zahrady, jako kulturu, která mi bude dozrávat na podzim, tak určitě bychom nejvíc měli zaměřit svůj zrák a svůj výběr odrůdám hybridním, které spájí vlastně vlastnosti ty věžinky, to znamená odolnost a zároveň i kvalitu a velikost plodu. Máme zhruba 4 generace kříženců. První generace kříženců byla ta známá odrůda Rosianka, nebo ruská žena, nebo Russian Beauty. Ta je zhruba 50-50%, věžinka 50% Diospyros kaki. To vlastně bylo vyšlechtěné v Nikické botanické zahradě na Kryme. A dál se pokračovalo v šlechtění další generací, kde samozřejmě každá generace má méně v sobě věžinky. To prostě logicky. Ono se to dál šlechtilo většinou z Diospyros kaki, nebo pak někdy se stalo že se i zpětně křížila znova s Rosiankou a podobně, ale většinou to je tak, že čím vyšší generace, méně věžinky. Takže ono nejodolnější jsou vždy většinou ty hybridy první, ale samozřejmě jsou i výjimky mezi nimi. Mezi nejodolnější odrůdy vlastně z hlediska odolnosti vůči mrazu patří Rosianka, patří Nikitas Gift nebo Nikitská Bordovaja. Z druhé generace stojí za zmínku ještě Paměť Pasenková nebo Memory Pasenkou, která je celkem vydaženým hybridem. Z této skupiny druhé generace je ještě odrůda Paměť Mámy, ale ta je celkem drobnopodější. By se mi přirovnal taky trošku lehce vylepšené Rosianke, ale zase na rozdíl od Rosianky drží déle trpkost, takže určitě ta Paměť Mámy je tak jako po sběratel asi ano, ale kdyby jsem si měl vybrat, tak bych se vybral od té druhé generace výš. Ta třetí generace, tak to máme ty Gory známé a pak se dostáváme do té čtvrté generace, která už tak jako stojí za to i za úvahu, i z hlediska nějakého většího pěstování v nějakých menších sadech. Tam máme známé odrůdy, jako je Dar Sofievky, která patří mezi ranější odrůdy. Ranější odrůda, která dozrává od poloviny října. To je v našich podmínkách v pohodě. To znamená, můžeme ty odrůdy pěstovat i v vyšších polohách. Ale tam samozřejmě platí to, že nebudu dávat tu odrůdu i ten stromek vysazovat někam do nechráněného stanoviště. Chce to prostě vždy vytvořit nějakou správnou mikroklimu, protože ono není vhodné i ty odrůdy vysazovat, dajme tomu do mrazových kotlin, nebo když už vysazuju mrazové kotliny, tak vysadím na vrchu pozemku, kde je trošku tepleji, aby tam byla nějaká jižní, západní, východní expozice, aby to prostě sluníčko bylo, protože pokud to sluníčko nemáme, tak si se ty tomely nám zakvetou, vytvoří plody, ale nemusí mít kvalitné plody. Tam prostě bude chybět ta cukratost. Takže to je trošku k těm hybridům. Dál samozřejmě další odrůdy, které bych se chtěl vzpomenout, tak tam je například odrůda MBT, je tam odrůda NBNO2, která je známa, když je ona je krásně vybarvená a je na osluněné straně toho stromu, tak může být až do černa. Pak další odrůdou hodně známou je Sosnovskaja nebo Čučupaka. Ty odrůdy dají se vysazovat i ve vyšších polohách. Samozřejmě za použití vhodné podnože. Šlechtění samozřejmě dál probíhá. V dalším nějakém příspěvku budu představovat trošku ty novější odrůdy, to znamená ještě novější za tou Sosnovskou a Dar Sofievkou. Tam ještě z této skupiny, z té čtvrté generace stojí za úvahu odrůda Paměť Čerňájeva. Ta je pojmenovaná po velmi známém šlechtiteli tomelu.
Je to vynikajúca odrůda, ktorá má veľké plody, i mrazozdorná, ale je tam trošku problém s tým, že je to odrůda pozdnější. Takže do úplně těch extrémních poloh, já bych si řekl tak 300 metrů maximum, aby ty plody dozrávali. A je to jedna z mála odrůd, která je takzvaně PCNA, to znamená bez trpkosti v době dozrávání, že vlastně dají se jíst ty plody za syrova. Nemusíte je nechat dozrávat, či už za pomocí etylénu, například jablíčka, nebo za pomocí CO2 se vlastně dávají do vakuovacích sáčků z bombičky, SodaStreamu, tam dáte CO2 a vlastně vám to dozraje s tím, že vlastně ten plod vám zostane tvrdý a nebude měkký, ale zároveň sa odborá trpkosť. Ďalší metodou je dať do nejakého väčšieho hrnce, do středu dám panák silného alkoholu, aspoň 50, přikryju to pokličkou a nechám to tam nejaké aspoň 2 dní. Další metody sú rôzne namačení do teplej vody, ktoré sa využívajú v Číne, v Koreji. Pak se používá, myslím, že roztok vápeného mlieka a podobne. Jedna věc je známá, i pokud mám hodně trpkou odrodu, když ji vysuším v sušičke, tak ta trpkost se odborává. Takže to je velmi dobré zjištění, že pokud nevím, co s tím, dajme tomu se bojím, že mi zůstane trpkost, že bojím se, že mi to pokazí marmeládu nebo džem, tak prostě můžu ty tomely vysušit, můžu vysušit klasicky sušičke. Může se dělat i to sušení v přírodě, takzvané hoshikagi, že vlastně se to dělá tak, že vlastně ten pod se sebere polotvrdý i s tím kalichem a přes ty kalichy se oni uvazují nebo se vlastně nějakou silnou nití stahují a udělá se vlastně jakoby taký povrázek naplněný s těmi jakoby plodami, vypadá to jako girlanda, tak podobně se suší, dáme tomu česnek nebo paprika, v Maďarsku se suší. A dá se to vlastně sušit někde na půdě, kde dáme tomu nízká teplota a ono vlastně postupně ty plody odborávají vlhkost a vlastně dostanou v takovém tom suchém stavu a dají se konzumovat. Dá se samozřejmě udělat i rychleji v té sušičke. Trošičku se malinko ještě vrátíme k těm odrůdám americkým. Americké odrůdy mají výhodu v tom, že jsou hodně rané. Mezi nimi máme odrůdy, které dokáží dozrávat už v září. Mám otestovat například odrůdu Lena, která mě v České Lípe, co jsem zhruba 300 metrů nad mořem, dozrávala už první polovině září, co je super. Takže vlastně pokud někdo má vyšší polohu a neví, jakou odrůdu vybrat, tak určitě sázkou na jistotu jsou americké odrůdy, ale ty rané, pozor. Takže zase ta ranosť, připomínám, to se rovná dozrávání plodu, ne doba květu. Doba květu je zhruba podobná u těch druhů, vlastně většinou to je ten květen až červen. Výhodou je u těch tomelů, že pokud má zapěstovanou korunku, dostatečně starý strom, tak ono ty tomely vytváří takové záložné květné pupeny a aspoň část úrody mi zůstane. Jo? Stalo se loni, byl velký počet přízemních jarních mrazíků, které vlastně byly od března až do konce května skoro a hodně tomu namrzlo. Protože tomel, i když je to druh odolný vůči mrazu, má jednu nevýhodu, že vlastně začne reagovat na oteplování podobně jako naše běžné ovocné druhy. To znamená jako merunka nebo broskvoň. Pokud prostě dorazí oteplení od konce března v dubnu, tak začnou rašit. A v té době rašení už tak odolné nejsou. Tam stačí prostě 2-3 stupně a -5 může být totální jakoby pro mladou rostlinu. Takže připomínám ještě jednu věc. Teď to bylo důležité, hlavně když byly tady ty silné mrazy. Minimálně 2 roky se rovná dětské léta. 2 roky po výsadbe by jsem ty rostliny balil, pokud hrozí mrazit nad -5. Do -5 by som nějak straně řešil, samozřejmě přihrnul trošku nějaký chojíčkem, nějakou kůrou a podobně, ale jako náhle zhorí silné mrazy, tak to chce zabalit do netkané textilie. Několik vrstev, použiť tu bílou netkanou textilii, lepší tu silnější gramáž, to je myslím, že 50 gramů na metr čtverečný a několik vrstev do kolečka. Samozřejmě pokud by hrozilo hodně silné oteplení, velká obleva, tak se to odbalí, protože těch stromy se vám zapaří. A tohle je potřeba dělat každou tu periodu. Není dobré to dělat na celou zimu, protože ty stromy samozřejmě tady u nás jsou ty oblevy a mohly by se zapařit, tak je dobré to odbalit. A
pokud dajme tomu hrozí silné jarné mrazíky ako loni, tak by som určite balil mladé rostliny typ 1-2 roky i na jaře. To znamená taký, pokud je teplota nad nulou, proste odbalený stromek, ako na hrozí mrazík, proste zabalím. Je to chvíľka práce a stojí to za to, že tú rastlinu to uchrání. Pretože rastlina není zbytečne vysilovaná tvorbou nových výhonů a znovu akoby všechny orgány musí vytlačiť, listy a tak dále, takže je dobré se o to postarať. Takže to máme v ochrane. A teď sa trošku vrhneme lehce i na tie podnože. Samozrejme bude nejaké ďalší kolo, kde budeme spomínať odrody, dajme tomu i tie japonské, ktoré sú perspektívní do našich podmienek, ale teď sa vrátime trošku k tým podnožím. Máme vlastne 3 základné druhy, ktoré sa využívajú ako podnože. Ako podnož sa využíva tomel japonský, ktorý má najnižší odolnosť voči mrazu, to je zhruba na úrovni 12 stupňov. I když sú nejaké klony, myslím, že i Japonsku, pôvodných akoby tomelu japonských, ktoré sa využívajú ako podnože, ale do našich podmienek určite sa nepoužíva ako podnož. Do našich podmienek sa nejvíc používa tomel obecný, Diospyros lotus a Diospyros virginia, to znamená americké tomely. Diospyros lotus vlastne zaujímavý druh, ktorý vlastne roste v prírode od zhruba Španielska až po Mongolsko. By som řekl, že má dosť veľký potenciál do budoucna i z hľadiska nejakého šlechtení, protože ten anglický názov Datel Plum, ono sa hodne využíva aj ako klasické ovoce. Sú proste variety nebo podruhy, ktoré majú relatívne veľké plody a plody veľkosti merunky a podobne. Zatím akoby ten zájem úplne těch šlechtiteľov zahradníků na tomuto sa není, využíva sa hlavne ako podnož, i když sú první akoby vlaštovky, ako sú už první odrody, ktoré sú takzvané plodové, ne ako podnožové. Už mají plody veľkosti aspoň 2-2,5 cm, takže je to akoby správnym smerem. Naopak, tomely viržinské, ty vlastne v nich majú vyselektované ty veľkoplodné variety, tak ty sa používajú hlavne ako podnož do horších podmínek, ale ono tak každá podnož má svoje ale. To ale u viržinek je to, že později raší. Co je samozrejme výhodou, pokud mi později raší na jaře, ale to samozrejme obnáší i to, že mi později dozrávajú plody. To znamená, pokud mi o 2 týdny později raší ako lotus, tak mi o 2 týdny bude dozrávať plod, takže nemôžu kombinovať viržinku s pozdní odrůdou. Nebo môžu je kombinovať, ale nemôžu vysadiť do vyšších poloh. Čiže takáto kombinácia tam musí byť. Výhodou viržinky je, áno, tá odolnosť je vyšší, ale tá odolnosť sa získava časem. Není okamžitá. Jednoletý robovanec na viržinke ma takisto môže vymrznúť stejne ako na lotusu. Pokud budú blbé faktory, to znamená silná zima, nebude zabalený stromek, pak jarní mrazíky a tak dále. Výhodou viržinky je, až po určitých letech, zhruba po nejakém tom 4. roku po výsadbe, pak už tá odolnosť je vyšší. Protože ona v první fázi vytváří hodne slabé větvení koženové, ale pak v těch dalších fázích větví a jde hodně do hloubky. Takže pak tá odolnosť voči mrazu v koženovém systému je vyšší ako u lotusu. Ten lotus je univerzální podnoží, dají sa na to robovať všechny skupiny odrůd, to znamená japonské tomely, dají sa na to robovať hybridy, dají sa na to robovať viržinky. Jedinou nevýhodou, pak ako samozrejme okrem tých malinko menší odolnosti, je to, že není veľmi tolerantná na vysoký obsah chlóru. Takže pozor pri hnojení, pokud máte tomel a nevíte na čem je, tak on hlavne ty tomely rôzne japonské, to sa sem vozí z Itálie, ze Španielska, pak sú rôzne z Turecka, Řecka a podobne. Väčšinou sa to robuje na Diospyros lotus. Takže pozor na hnojiva s chlórem, čiže nejakých chlorid vápenatých, chlorid draselný a podobne, moc ne. Dobre použiť nechloridové hnojiva. Výhodou u toho lotosu je to, že lépe kožení, ale zase se ta výhoda ztrácí pak potom na nejakom to 5. roku, protože ono sice kožení dělá lepší, dělá taky jako hodně svazkovité, podobně jako kukuřice, ale nekožení pak až do také hloubky, jako ta viržinka. Lenže pokud pěstují stromek s odhadovaným věkem dožití nějakých 25 let, tak to mi na to bohatě ten lotus to zvládne. Nemá problém, ako ten stromek 25 let vydrží. Dokonce i ta věc, že vlastně môžu byť časem inkompatibilní sladkoplodné netepké odrůdy, například tomelu japonského na lotusu,
tak ono se to, ta intolerance se projevuje až postupně. Čiže i ten, dajme tomu stromek odrůdy Jiro, nebo Hanafujiu, nebo Ogosho, vydrží klidně pohodě 20 let. Samozřejmě ty věřínky vydrží o něco víc. Jen je hodně málo pěstitelů, jako co já spolupracuju, tak je jediný ze Španělska, který dělá odrůdy japonského tomelu na věřínkách. Všichni to dělá na Lotuse. Prostě Lotus je levnější, rychleji roste, rostliny jsou rychleji i prodeje schopné, že jsou hezčí pro zákazníky, takže logicky 90% firm dělá na Lotusu. Pokud samozřejmě já si mám vybrat, tak asi by jsem šel do té věřínky, ale zároveň by jsem i ten Lotus vysloveně nebral do úvahy, že je špatný, že v žádném případě na Lotusu ne, to je blbost. Prostě mám tak už první testy, co jsem dělal loni, mi vymrzlo přes 20 rostlin, protože u nás v České Lípě bylo přes 20 příjezdných mrazíků. Tak co se týče odolnosti, tak to bylo úplně na jedno. Prostě, či to bylo na věřínke, či to bylo na Lotusu, zkoušel jsem vlastně rostliny od různých dodavatelů i svoje množení. Vymrzelo to všechno. Takže tam je rozhodující, jak jsem říkal, ty dětské léta, 2 roky balit. Já jsem to prostě podcenil, jsem to nezabalil. Zima byla celkem v pohodě. Zimě vlastně jsme měli jeden týden, který byl tak stál za zmínku, to znamená, byly mrazy 12, 15, 18 maximum. To bylo někdy v únoru a větší problém je dělalo to jaro. Na jaře jsem tady měl vlastně příjezné mrazíky, které byly od -2 až do -6. A bylo to v tu nebodnou dobu, že vlastně rostliny rašily a krásně namrzali. Takže i měl se rostliny z Německa, Francie, Holandska, Belgie a tak dále, prostě jedno. Prostě platí zásada 2 roky dětské léta, to znamená 2 roky ty rostliny by jsem v zimě balil, když hrozí holomráz. Když nehrozí holomráz, balit to není nutné. Pak další opatření, které je hodně vhodné u tomelů, je hnojení draslíkem. Hnojení draslíkem, kromě toho samozřejmě podporujete zakládání květních pupenů, vám dělá to, že vlastně zlepšuje rozdornost, zlepšuje vyzrávání pletiv. To hnojení syranem draselným se může provádět u starších rostlin syranem draselným, se může použít vlastně od května. To hnojivo granulované, pomaličky se rozpouští, pomaličky se dává do těch rostlin. Pokud má rostliny mladší, a chci, dajme tomu, aby ten účinek toho hnojiva byl rychlejší, tak použiju krystalon podzim. Krystalon podzim má zhruba 20% draslíku, 20% fosforu a něco málo dusíka, co je samozřejmě vhodné. A vlastně používá se jako zálivkové hnojivo a může se používat zhruba od konce července a můžete vlastně zalévat každou zálivku klidně tím krystalonem podzim. Můžete si zarobit, dajme tomu, do sudu a zalévat každou druhou zálivku a zlepšíte si vyzrávání pletiv. Protože čím jsou víc vyzraté pletiva, tak tím mám lépe pak přezimuje ten stromeček, či už to je jednoletý nebo dvouletý obovanec. Tak to by bylo z dneška všechno, těším se pak na další naše video. Budu rád za nějaké vaše dotazy, či už problematiku podnoží, či už problematiku jednotlivých skupin odrůd si rozebereme pak ještě víc i pak dajme tomu doporučované odrůdy do určitých nábořských výšek. Chce to samozřejmě vždy koukat na mikroklimu místa, protože někdo může být polohu 150 metrů, ale je to u vody, mrazová kotlina a prostě může být daleko horší ta poloha níže položená, jako dajme tomu nějaký 250 metrů plato někde, nějaká rovinka, která je úplně chráněná prostě nějakou starou stodolou a podobně, že vlastně to místečko si pro to stromeček uděláte jako prostě ta nízká poloha. Takže ne vždy ta poloha je spásnostná a ne samozřejmě vždy je spásnostná i ta daná lokalita, či to je Mostecko, či to je někde tady Liberecko nebo ta Morava. Takže těším se příště. Mějte se hezky, mějte se fajn.